Oficiální váha Piotra je 83,8, 83.8. No a jeho soupeřem bude nejdéle vládnoucí šampion oktagonu Patrik Inspektor Gitzel. O dva roky starší než jeho soupeř. Stejně tak vysoký, 180 cm, má na svém kontě 38 zápasů, 27 vítězství a především je šampion oktagonu 83,8, 83.8. Where is the biggest hole in the game of Patrik Inso? Patrik is the biggest perez, he has a lot of fights. We will see what happens tomorrow. I have a plan and I will win this fight. You got bigger chance to win by KO or by submission or on points? We will see. Maybe TKO, maybe submission, but we will see. Okay, thank you very much. Good luck for tomorrow. Piotr Vavřiňák. Patriku, stejná otázka pro tebe. Kde jsou, protože jsi o tom mluvil v některých svých videích, že tam vidíš vlastně podobné díry, jako měl Vlasto Čepo. Tak kde jsou ty největší díry v defenzivě tvého soupeře? Ale je průser, že ty díry jsou jeho silné stránky, že ona prostě naběhne s těma granátama. A když člověk nedává na chvilku pozor, přestane mu to na té bradě, viděli jsme to u Vlasta, který taky umí ustát granát, že to může být obrovský průser. Takže přesně uhnout se, zakontrolovat, vrátit se, ale já jsem zápasník, který má vždycky připravený nějaký gameplan a bojím se u Vavřiňáka toho, že ten gameplan se podělá, bude to doháje a bude to prostě divočina a hrozně těžký bude typovat, kde vyhraju, jestli se dostanu až na body, jestli to na něco ptáhnu, anebo ho už tam cvaknu nejlepší nějakou taekwondiáckou kopačku. Cvičil jsi taekwondiáckou kopačky, když jsme u toho? Hele, cvičil jsem hodně, ale ještě to je jako marný, jo, že by to muselo být, že by klouzne a to trefím. Třeba si na to naběhne, hodně štěstí tobě do zítřejšího titulového zápasu, budeme se moc těšit. Patrik Kicl, šampion ve střední váze.